Proč podporuji Filmanu? V první řadě proto, že mi to dává smysl. Často od lidí slýchám, že na sledování filmů prostě nemají čas. Přiznám se, že ani já tím dvakrát neoplývám. Ale nacházet si čas na chvilku stišení, dobrou knihu, přednášku nebo kvalitní film mi pro duchovní růst přijde nezbytné. Znám rodiče, kteří duchovnímu zastavení věnují například ranní čas, než se jejich ratolesti probudí. Další manželé si zase vyhrazují prostor pro sebe, až když uloží děti ke spánku. Program se pak odvíjí podle toho, nakolik je klátí únava. Na Filmaně můžete sledovat filmy kdykoliv. A pokud je nedokoukáte, můžete se k ním pohodlně vrátit v části, kde jste přestali. Platíš toho už hodně? Kvalitní filmy a dokumenty nevzniknou zadarmo, ani jejich český dabing či titulky. Svého času rozvíjeli tuto službu Paulínky a jiní distributoři, ať už na VHS či DVD, ale to si v dnešní době už asi moc nepřehrajeme. Díky Filmaně můžeme nejenom sledovat filmy přes moderní streamovací platformu, ale podporou československé tvorby také ovlivnit, kam se tahle branže bude dál rozvíjet. Je to na nás.